Poslední tříska. Jo. Posledních pár třísek. No, tak něco se udělalo, veď? Tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tadyhle bude 10. No. 10 rámků jsme zbouchli, no. Asi dobrý, já bych to uznal. No, tak taky jsme, tady jsme jenom často tloukli hubou teda, ale to je taky důležitý, veď. Zkoušeli jsme nějaký vercajk a koukneme se tam na to ještě. No, 2 roky, před 2 rokama jsme tady měli setkání tesařů. 6,5, 21 na 29. A tady to železářství. Hračkářství pro chlapy. Látovky, dlouhá, krátká. Obraták tu nemáme, ten bude příště. Loupák. Italská šeročina, francouzská šeročina, teslička. A sada bradatic. Jo, s hranatýma tulema, s kulatou, s tloukem, bez tlouku. Tady taky malinký. Asi tak. A jdem na prohlídku hradu. Podívat se na klemby.